Odnesou naši dnešní vítězové. Možná to bude jenom líza do spouti, a nebo nějaká z našich dnešních cen, tak se pojďte podívat, co vám nabízím. Pokud si vytočíte jedničku, tak je to roční předplatné časopisu Interview a taky stolní desková hra. Pokud si vytočíte dvojku, tak je tam župan a deka od firmy Matějovský. Trojka, to je elektrický grill, kterou věnovala firma Elektrovor. Stejná firma, čili Elektrovor, věnovala tuhletu úžasnou mikrovlnnou troubu, nerezovou. No a potom je tady pětka, a to je zájezd. V téhle obálce je voucher pro dvě osoby na zájezd. Ovšem, až když tu obálku vytočíte, tu pětku, tak pohledem do obálky zjistíte, jestli je tam 14 dní v Karibiku, 14 dní někde u Středozemního moře, nebo třeba víkend v Paříži, nebo tam může být víkend na romantické chalupě. Já vám naslibovávám nejrůznější věci, že jo, ale možná tam taky, nebo týden na borech, hele, možná taky. To, když máme zážitky, možná by to tam taky